Tak ahoj, Terko. Ahoj, Petře. My si s Terkou tykáme, paní se známe i trošku jinak než ze školy. Terka je členem našeho, stejně jako já, univerzitního sportovního klubu, takže se poměrně často potkáváme i při nějakých sportovních akcích. Tak jo, tak super, tak se přesuneme k tomu, jsme se o tobě, Petře, něco dozvěděli. Jak dlouho působíš tady u nás na škole na ŠAVŠ? No tak na škole jsem od roku 2006, to jsem tady byl jako externě vyučující, to jsem ještě v tu dobu zároveň učil na místním gymnáziu a od roku 2008 už jsem natrvalo tady součástí školy. To je celku jako dlouhá doba. V jakých předmětech se studenti s tebou můžou setkat? Já jsem primárně matematik, takže můžou se mnou setkat zejména v předmětech matematika 1 a matematika 2. A popřípadě, pokud jsou to studenti ze specializace na řízení lidských zdrojů, tak ty se mnou můžou setkat v předmětu základy statistiky. Jinak té statistice jsem se dostal až tady ve škole, díky paní docence Jarošové, která mě přivedla k tomuhle oboru. Koukám, že máš tričko univerzitního sportovního klubu. Můžeš nám o něm něco říct? Tak to tričko je také vlastně součástí tady nějakého mého pracovního zařazení. Jsem předsedou zdejšího univerzitního sportovního klubu, který jsme založili asi před 3 roky. A musím říct, že mi to dělá docela radost, protože členů nám neustále každoročně přibývá a přibývá nám i těch aktivit, které sportovní klub nabízí zejména našim studentům. Na jaký ty aktivity se studenti můžou těšit? Tak během semestru, když je tady větší frekvence pohybu studentů, tak probíhají pravidelné tréninky, kdy tady máme skupinu fotbalistů, respektive přes zimu se z nich stávají futsalisti. Potom tady máme skupinu volejbalistů, florbalistů a teď poměrně nově se nám vytvořila i skupina zaměřená na bojové sporty. A zejména děvčata ještě chodí na cvičení s trampolínkami. Jumping je skvělý, já tam taky chodím. Tak jo, tak asi, tyjo, ještě mi napadla nějaká historka. Nebo nějaký zážitek, jestli máš. No, při té příležitosti bych zmínil ještě jeden předmět, který vyučuju u nás ve škole. Jmenuje se to tak úplně týmové řešení problémů v nestandardních podmínkách. V podstatě se jedná o zimní kurz na horách v takových velmi primitivních podmínkách na jednoduché chatě a tam o zážitky rozhodně není nouze. Musím říct, že speciálně letos se tam sešla výborná parta studentů, takže zážitků mraky. Kdybych měl zmínit něco konkrétního, tak jeli jsme na jeden pěškařský výlet se studenty a v podstatě pršelo, bylo velmi nepříjemné počasí a tak jsem se udělal takovou malou odbočku. Odjel jsem si do jednoho kopce s tím, že se zahřil před ještě plánovaným dlouhým sjezdem a cestou zpátky jsem si takovým způsobem rozbil čumák, že to už hodně dlouho nepamatuju. Tak aby jsme nebyli jenom v tom prostředí té školy, tak se tě ještě zeptám, co děláš ve svém volném čase. Tak ve volném čase, jak už jsem tady trošičku naznačil, tak ten sport je pro mě hodně významnou součástí života a speciálně vyhledávám veškeré pohybové aktivity, ve kterých se trošku objevuje prvek dobrodružství, takže veškeré sporty v přírodě, od ježdění na kole, lezení, vodní sporty, pobyty na horách a ještě taková perlička, máme vlastního koně jako rodina, a tak když je chvilku času, tak projet se na koni je taky bezva relax. Tak to je velmi zajímavý. Tak já ti děkuju za rozhovor a měj se hezky. Ani za co, taky děkuju, taky se měj.